Mnohaletý sen o velké jezdecké hale si splnili v jezdeckém klubu Stein u Chebu. Slavnostní otevření proběhlo o uplynulém víkendu. Jezdecká sezóna na Chebsku, která trvala vždy jen několik měsíců, se nově prodlužuje na celý rok. Je to díky nové jezdecké hale, kterou slavnostně otevřeli v sobotu 18. dubna v rezortu Stein na Skalce. Napřed jsme měli takovou malinkou haličku v Seníku a pak jsme došli k závěru tím, jak rostly výkony našich svěřenců, koníčků i jezdců, že postavíme velkou halu, abychom taky Chebu a tady tomu okolí něco dali, aby z toho měli veřejnost, aby z toho měla radost. Nová montovaná hala má rozměry 50x27 metrů. Je to hala, která je dostatečně velká i na mezinárodní závody. Finančně je to v řádech milionů a ty peníze jsme si museli našetřit, nikdo nám nic nedal. A díky vstřícnosti stavebního úřadu a lidí okolo se nám podařilo tu halu dát během asi roku a půl postavit, upravit pozemek, postavit a vlastně ji dneska oficiálně otevřít. Ve 14 hodin proběhlo slavnostní zahájení a poté se již předvedla Michaela Kunová s 10letou Klisnou Sárou z ranče od Fleků i kobylou Halliday z jezdeckého klubu Stein. Program zval na vystoupení nejmenšího kovboje na nejmenším koni. Poté následovalo předvedení plemeného hřebce kurýra z hájenského chovu. Plemený hřebec Welsh Pony si získal srdce přítomných, zatímco u skoku ve volnosti mohli lidé obdivovat ladné pohyby koní při zdolávání překážek. Nechyběla ukázka zásahu služebního psa, včetně sebeobrany. Bílí lipicáni předvedli čtverilku. A že se dá vycvičit i malý pony, se přesvědčili přítomní v dalších zajímavých ukázkách. Děti si pořizovali snímky a kapela v přestávkách vyhrávala pro dobrou náladu.